Naším dnešním hostem je promotér Petr Větrovský, který mimo slavných jmen, jako je Mike Tyson, Tyson Fury, tak zastupuje tady k nám přived na akci, která se pořádala, a zastupuje také Attilu Vega. Jak jste vnímal teďka zápas století? Tak byl jsem šťastný, že to tak dopadlo, protože vlastně s Attilou připravujeme takový projekt, na kterém děláme už 10 měsíců, a tím, že vlastně jsem už takhle dlouho v jeho blízkosti, tak jsem viděl to, co se dělo po té porážce s Cvajkrem, kdy teda tam seděl zlomený v šatně a i pochybnost prostě byla na něm vidět. A hlavně jsem viděl to, jako všichni, nebo ne všichni, ale většina lidí, jak najednou se odvrátila, jak ty fanoušci vyjma těch nejvěrnějších jsou takový, že vás prostě pohřbějí. Za chvíli ten zápas byl takový nešťastný a ty hlavně mnohy vypadal dobře, navíc ta hlavička. No ale těch hejtů a všeho. No ale řekl bych, že ten týden pochybnosti skončil přesně tak po tom týdnu a pak najednou jsem vlastně viděl tu proměnu toho Attily. Ať už somatotypově, muskulatorně, to tělo, jak se měnilo, jak začal úplně jinak. Celou tu cestu vyměnil, nebo změnil trenéry pořádně, vzal zpátky, že jo, Iljuš Kondriče, Matuš Mečar mu to kompletně celý manažoval. Sám on byl 4x zraněný, prostě za tu přípravu dal na stranu všechny svoje biznisové zájmy, aby ho připravila, a o tom bych mohl vyprávět hrozně dlouho, ale abych teda odpověděl na vaši otázku, tak jsem byl šťastný, protože jsem už na Stardownu viděl, že vyhraje Attila. To je pravda, já jsem to viděl úplně stejně. Tam mi přišla ta největší proměna, že asi i Carlos byl trošku zaskočený tím, jak on tam na něj nastoupil, že předtím všechno to dobírání, tak nějak se tomu smál. A tohle to, jak tam fakt nastoupil, byla vidět i ta fyzická proměna, tak myslím, že tam hodně lidí poprvé vidělo, že to bude trošku jiný zápas. No a ona to byla i taktika vlastně ze strany, protože předtím Stardownem mu Matuš řekl, ať je poprvé agresivní, a samozřejmě si myslím, že si Carlos říkal, když zdůrazňuji, že to jenom myslím, protože do hlavy mu nevidím, že do té doby mohl na Attilovi štípat dříví. Říkal mu takový ty keci typu, ty se válíš s manželkou u moře a já to doručím a ty už žiješ jenom z minulosti a ty jsi instagramový šampion a mě nemáš tím překvapit a tak dále. A Attila držel, že jo. A pak když vždycky řekli Stardown, tak jsem teda po povinnosti si proti němu stoupat, nějak se blbě koukal. No ale teď prostě jednak si myslím, že Karlo se zarazilo to, protože na tom vážení jsem s Attilou byl, že ten aplaus, přestože to bylo v Praze, byl tak o třetinu vyšší pro Attilu než pro Karlose. A Carlos, který je závislý na tom prostě aplauzu a pozornosti těch fanoušků, tak podle mě byl zaražený. No a když si tam opřel pěstí o jeho čelist, tak si myslím, že tak jsem poprvé na Carlosovi viděl, že je nervózní, protože jinak působí hrozně sebejistě. A to byla taktika, že poprvé vlastně den předtím teprve pustí Attila agresivitu, a myslím si, že ta taktika sklidila úspěch, a myslím si, že Attila porazil Vémolu s jeho zbraněma, že se mu prostě dostal do hlavy, protože celou dobu se podle mě Vémola snažil Attilovi dostat do hlavy a nakonec si myslím, že to bylo obráceně. No vlastně i můžu potvrdit, co jsem teď vlastně četl, jak jste říkal, že opustili ho fanoušci, že když měl nějakou prostě tu, po ty nějaký ty porážce, tak to si myslím, že i teď se trochu stalo u toho Vémoli, že vlastně doteďka byl jako největší king tady, a vlastně co já teď jako sleduju jenom takhle na internetu, tak vidím jako ty, že jo, memes prostě, vtípky, prostě dělají se z něj srandu, a taky už trochu jako to asi opadlo, že teď už není za toho krále. Je to tak z mýho pohledu jako někoho, kdo tomu moc nerozumí, ale to jsou takový ty fanoušci, co reálně asi moc jeho fanoušci nejsou. Nebo já to vidím, možná je to trošku česká povaha, ale že jasně, můžeme říct, že si trošku o to říkal téma namyšlenýma, nebo jako sebevědomýma řečma, ale prostě pořád je to člověk, který udělal strašně moc pro český MMA. Ono to je dvousečný. Za prvý, lidi fandějí prostě vždycky těm slabším a těm, co mají tu pokoru. Prostě lidi fanděli Rocky Balboovi, Mirkovi Dušinovi a tak dále. A to byl v tomhle případě Vek. Samozřejmě souhlasím s váma na jednu stranu, že Vémola udělal hodně pro MMA, ale neudělal to jenom Vémola, udělalo to třeba XFN, s kterým já extra nesympatizuju, zažil jsem je, neměli jsme teda nejlepší vztahy s Octagonem a mnohem lepší. Nicméně člověk by měl zůstat objektivní, a kdyby to oni nenalili peněz do mediálního prostoru, zejména prostě do mediálních partnerů, který promovali Vémolu jako jejich hlavní tvář, tak by Vémola taky nebyl Vémolu. Já jsem zažil Vémolu, když se sem vrátil a chodil na ně 1800 lidí. To, že to Vémola uměl dobře uchopit a když ho dostali do mainstreamových pořadů, že uměl být zábavný, přitažlivý, sympatický, to určitě je Vémoli zásluha, to nepopírám. Nicméně si myslím, že nemůžete utahovat šroub do nekonečna, pak strhnete závit. A u mě třeba
té práci s těma médiema a s těma treštolkama už strhnul závit. Mně už to přišlo prostě až moc, aby řešil, jestli soupeř leží s manželkou někde na pláži, která zrovna je těhotná a tak dále. On se mu taky nenavážel do toho, jakou má přítelkyni, nebo prostě to už mi přijde, že už přesahuje ten normální treštolk. A chápu, že tuhle hru hrajete kvůli tomu, abyste přitah fanoušky k MMA, určitě to prodává tohle, ale pak, když jí prohrajete tu hru, tak musíte čekat prostě, že to odsedete. Tak jako když přijete do kasína a vsadíte všechno na jednu barvu, tak když padne jiná barva nebo nula, tak nemáte nic. A samozřejmě Carlos to celý postavil na neporazitelnosti, československá jednička, jako kdyby Procházka neexistoval třeba, a Pešta nebo Vek, takže československá, všechno doručím a tak dále. A teď to zaslo. Takže já určitě se mu nesměju a nebudu na jeho adresu asi dělat žádný koláže a vtípky a šířit je dál. Nicméně chápu, že to ty lidi dělají a není mi ho líto, protože prostě, když rozdáváš, musíš umět i přijmout. To je ve fotbale, v hokeji, v každém sportě. No. A teď, on teď dostal a samozřejmě po 4 letech dostal, takže o to víc to bolí. Je to tak, to samé, jako se stalo v zahraničí v UFC, Conor McGregor, taky přesně trash talk před zápasem, kde on se navážel do rodiny, navážel se do vlastně národa celého. A pak se mu stalo to samý, prohrál a totálně se to obrátilo vůči. To s váma naprosto souhlasím, jenom si myslím, tam je jeden velký rozdíl, kterým si to ten Khabib třeba u mě postral, že ten Khabib, když ho zbyl toho McGregora, tak si měl nad něj stoupnout, říct, přesně tak. Já se, hele, za mě mluvěj činy, ty jsi nás urazil, tak tady teď ležíš na zemi, děkuju, ahoj, a měl jít pryč. Stejně jako Vek, prostě se tam potěšil, podal mu ruku a pak řekl, já nevím už přesně, jak to řekl, že já nepotřebuji machrovat, ale v kleci jsem frajer. A prostě odešel s pokorou. A to, tím, i na té tiskovce ano, to tak probíhalo. A tím si myslím, že si Vek spoustu fanoušků v Čechách získal, protože bylo zajímavý, to vlastně se zvracím na začátek toho, co jsme říkali, že ty lidi fandějí spíš té pokoře. Že já jsem třeba den předtím viděl na Instagramu českého novináře Vémola Vek, byl to Ondřej Němec z deníku Sport, a bylo tam 70% Vek. A to vlastně byl Instagram českého novináře. Nemyslím si, že u slovenských novinářů bylo 70% problémů. Začalo se to otáčet. A to je to, proč si myslím, že strhnul ten závit. Že do jisté míry pro Čechy neexistoval nikdo jiný než Vémola, ale teď už to bylo moc nafouknutý to promo. A myslím si, že prostě začali. No, jestli si pamatujete, já miluji Rockyho a Stallona, tak jestli si pamatujete Rocky 4, jakože určitě jo, tak on tam přece přijel a nikdo mu nefandil, ani vlajku mu neudělali. A ten scénář byl napsaný tak, že najednou ten Rocky furt dostával, furt se mu posmívali, hymnu mu nezahrali a najednou říká ten komentátor, najednou Moskva Rocky mu fandí a běžel tam ten politik a říkal, ty idiote, oni mu fandí, najednou proč mu naši lidi fandí. A to se podle mě přesně stalo, no, protože už to utáhli moc. Stejně tak v tom filmu, jako se to utáhl s tím Dragem, tak to utáhl Vémola podle mě. Když se vrátíme úplně na začátek, jak probíhá ta vaše spolupráce s Attilou a jak jste se seznámili? My jsme se seznámili tak, že vlastně když jsem tady dělal Mikea Tysona v Praze, tak já jsem chtěl jako hosta Carlose Vémolu k Mikeovi Tysonovi, protože mi připadal atraktivní tady pro ty lidi a řekl bych, že se tam i tak hodil, takže jsme se dohodli a tak dále. To všechno proběhlo a pak jsem jednou cvičil příbramy v jedné posilovně a viděl jsem od Rytmuse klip, s kterým 7 let spolupracujeme a jsme kamarádi, na Attilu a říkal jsem, jo, teď vlastně ten Attila, to je super bojovník a my bychom mohli přitáhnout i slovenský trh na ten náš večer, tak jsem mu napsal zprávu přes Instagram, jestli by to nespromoval, že bych mu dal lístek, on mi hned poslal, ať mu pošlu číslo, zavolal mi a byl strašně milej, vlastně se dá říct, že si mě hned získal. Pán promotera, můžeme urobit to tak, to a to, to a keď byste mi dal 2 lístky a hotel, aby jsem vám to velmi dobře zpromoval. A tak to dobře udělal a tak to zpromoval, že vlastně z těch lidí, kteří na tom eventu spolupracovali, tak on tam měl nejmenší roli, on dostal jenom lístky a udělal pro to nejvíc. Tak mi pak bylo vlastně vnitřně trochu líto, že jsem ho nějak nezapojil do toho programu. No a potom přišel Tyson Fury, takže já jsem mu zavolal, že bychom, jestli by nechtěl být hostem, tak byl strašně šťastný a tak dále, nic za to nechtěl, hrozně pokorný. A jel jsem za ním k němu domů a pak rodičům do Gabčíkova a on mi pak řekl, že ho můžeme pro Českou republiku, jestli ho nechci zastupovat a tak dále, už jsme se nějak dali dohromady a vzniknul projekt, který já nevím, jestli ho můžu říct, protože nevím, kdy to budete vysílat, za jak dlouho, ale za jak dlouho to bude do Eteru. Brzo, tak za týden, za 14 dní. No, tak to asi říct můžu, takže my natáčíme film celovečerní o Attilu Vegovi, bude to dokumentární film. Příští týden by měla být na Slovensku k tomu tisková konference, takže když to nebudete vysílat příští týden, tak to můžu říct a vlastně
ten film bude mapovat jeho cestu od dětství až přes tu Ameriku. Získali jsme exkluzivní záběry z Bellatoru, vlastně i to, jak třeba žil v Americe, jak trénoval v American Top Team. Máme tam vyjádření frérů, který dneska jsou špičky v UFC, se kterýma spároval. A vlastně pak máme i tu cestu dole, on pak prohrál 4 zápasy, že jo? To bude kapitola útlumu v M1, Global 2, v KSV a tak dále. Pak se rozdělil s tím týmem, pak se dali dohromady, šel do oktagonu a vlastně, když třeba šel do toho oktagonu, tak říkal, ten první zápas, když prohraju, tak končím, a den předtím dostal antibiotika, zánět středního ucha a šel s těma a vyhrál to teda na body, ale s vypětím všech sil. A zase to přežil už ten konec té kariéry. Pak mu zase říkali, že nemá nominaci, zase Cvajker, zase, že nemá motivaci, teda pardon, a že už to nemá cenu. Teď vlastně dojel, zbyl Vémolu a vrátil se na Slovensko a myslím si, že mu tam brzo udělají sochu. No. Takže to je fakt jak roky a myslím si, že ten dokument může mít obrovský úspěch. To je jenom, když to vezmu takhle z pozice filmaře, jak pro vás bylo důležitý, aby vyhrál tenhle ten zápas, aby to mělo takový ten šťastný konec? Bylo to hrozně důležité, ale neupínal jsem se k tomu, abych sám sebe nestresoval, protože v té práci, co já dělám, rychle podlehnete stresu a já tak, jak mu někdy nepodlehnu v těch důležitých situacích, tak mu podlehnu třeba v kravině a pak uděláte chybu. Takže si pamatuju, že jsme šli na ten zápas s tím štábem, s tím Cvajkrem a ten slovenský štáb, který to s náma točí, tak mi říkal Petr, čo myslíš, čo zápas, keď by prohrál, já jsem říkal, když prohraje, tak to bude super. Je mi to líto, ale musím to říct na rovinu. My bychom potřebovali, aby prohrál Cvajkrem všechno dole, jak na dno. V roky 3 tam prohrál, že jo, Kaberlenk s tím Černochem. A pak vy, trenéři noví, všechno znovu a nakupne to, bude běhat, řít a zbije Molu. Tak to by byl pro nás ideální scénář. Tak oni se mi smáli, pak on teda prohrál, takže samozřejmě štáb, ten byl down dole, Altila seděl v šatně, podíval se na mě a říká, Peťko, čo ten film do píče, to je všechno v píči. A já jsem k němu šel, chytil mu za rameno a říkal jsem, ne, bráško, to je dokument, to nemůžeme psát scénář, jak ve filmu, tady to, jak zpívá Rytmus, tento příběh napísal sám život. Takže to napsal život a ty teď zbiješ Vémolu a bude to nejlepší dokument, jaký jsi mohl mít, uvidíš. Takže teď zbyl Vémolu, na tiskovce mě chytil, dal mi 3 pusty na tvář a říkal, Peťko, jaký budeme mít film. Takže se to povedlo, ale samozřejmě bylo hrozně důležitý, ale když už to máte roztočený, máte v tom peníze, tak si nemůžete říkat, když to prohraje, to v prdeli a my to nevydáme. Že jo? Vydali bychom to i tak, ale teď samozřejmě jsme odsunuli datum premiéry, protože ten happy end, že se mu ještě narodí syn a tím to skončí, si myslím, že dá těm divákům ty emoce, kterými jim chceme dát, stejně tak jako s našima eventama. Taky Carlos, že ono teda těžký soudit, protože ten zápas byl docela rychlej, že dostal KO hned v prvním kole, ale Carlos normálně vždycky fightil na zemi, jeho styl byl takový, že dostat soupeře na zem a pak tam se s ním nějak porval, teď vlastně se mu to ani nepodařilo. Mm. Čím si myslíte, že to bylo? No, vím to úplně přesně. Já jsem byl u té části, kde teda dostal ten rozhodující úder klece, ale pak jsem se to pouštěl v televizi a řekl mi to hned Attila v šatně. On vlastně ten zápas začal první Vémola, udeřil Attilu, ale Attila mu vrátil takovou dýni, vlastně z toho měl podle mě to oko. Takže to zase všechna čest Carlosovi, že ještě neležel, protože dostal takový granát, že normálně by byl frajer už vypnutý. Ale Attila říkal, já jsem věděl, že od první rány ho mám chytěného. Ale nechtěl jsem se vyplašit, protože abych mě pak nějak nechytil. Takže viděl, že zahulil, že se mu rozjeli nohy a teď samozřejmě čekal. Přišla druhá výměna, zase mu ji dal, takže to nebylo, jak říkal Carlos, jedna rána. Byly to fakt 4 údery a myslím si, že 3 byly knockoutový, že to zase klobouk dolů před Carlosem. No a teď samozřejmě ten Atelano vyčkával a mohli jste si všimnout třeba proti tomu Cvajkrovi, že teď měl extrémní pohyb. Fakt přesně jak v Rocky 3, jak tancoval, jak zubnul a teď najednou Attila, že ho tam tancoval. A ten Carlos pak si myslím, že v tom zoufalství, když udělal Attila tu otočku, což bylo pro Carlose štěstí, že ho netrefil, protože tou nohou má takovou ránu, že to už by bylo taky o to, tak ho chtěl chytit. Ale podle mě už neměl tu sílu, jakou mívá vždycky, protože byl prostě otřesený. Myslím si, že byl otřesený v hlavě, dostal strašnou ránu, teď i psychicky najednou, co to je, to ty jiný nemají. Až teda šel do té čtvrté výměny a tam už to bylo trefený, že jo. Takže ani nemusel jít Attila na zem a vlastně rozhodčí Pavel to už okamžitě zaleh, protože to bylo vymalované. No. A myslím si, že Carlos, nechci mluvit za ní, ani se nepasuju do role nějakého odborníka MMA, ale myslím si, že by se měl soustředit na tu 84 váhu, protože v tom je absolutní špička. Navíc on jak dělal fitness nebo kulturistik, umí výborně zubnout, takže on na ty 84 může chodit a bude mít 96 kg druhý den, jak umí přibrat. Jenže Attila je velká 93, je o 8 cm vyšší,
prostě jde do zápasu a má třeba 100 kilo a Carlos nemá 120, takže on s těma 8-4 hází, bije, ale myslím si, že ty 9-3, jako je Procházka, Vek a tak dále, že je to na ně velký a samozřejmě tím, jak je menší, tak to rozpětí těch rukou je prostě strašný handicap. Sice třeba Mike Tyson byl malý a chodil těžký váhy, má 180 cm, ale ten byl ve stand-upu úplně jiný. Carlos tyhle 9-3 musí dostat na zem a to se určitě dělá hůř s Vegem, s Procházkou, než třeba s Kinslem a tak dále. No, to... Já nevím, jestli jste nějak řešili tu taktiku, ale já jsem si všimnul, že měl nižší postoj. To bylo kvůli právě ten strhům, aby případně, kdyby Carlos jako chtěl ho strhnout na zem, tak byl na to připravený? Já jsem se až tak detailně na tu taktiku neptal toho týmu, respektoval jsem nějaký zachování tajemství, ani jsem na ně nevsázel z pověrčivosti, takže myslím si, že to tím bylo, ale lhal bych, kdybych to tvrdil, protože zase jsem se na taktiku neptal. No, byli jsme celou dobu v šatně a ta šatna, tam byla úplně jiná atmosféra, zpívali jsme tam, tancovali jsme. Bylo cítit, že v té druhé šatně je hrozná soustředěnost na pěti a tady byla hrozná pohoda. Takže to, což všichni diváci ve filmu uvidí, no, co se dělo v šatně před i po zápase. Carlos hned volal po odvetě, což bylo, no, že... podle mě nesmysl. No. No, já právě se chci dělat na ten názor. No, jako... On to hned odmít, že jo, Attila? Jakože asi není nutný, že nechce odvetu. Je to samozřejmě na Attilovi a na promotérech, určitě bych za ně nechtěl mluvit, ale pro mě, jako pro člověka od Attily blízkého, tak nevím, co má za smysl odveta, když někdo dominuje a ve 127 vteřinách to ukončí. Vím, že McGregor vypnul Alda po 10 letech neporazitelnosti, ale to byla jedna rána. Nesnižuju to, ale jak se říká, byl to lucky punch, ale tady byly 4 rány, takže to byla prostě jasná dominance. Určitě ta odveta má asi smysl kvůli penězům, je to money fight, ale že by teď Attila, kterýmu se narodí miminko, bude chtít se vrátit, zase chtěl znova opustit tu svoji komfortní zónu a nevěnovat se ženě, nevěnovat se dítěti, furt jenom jíst, spát a trénovat. Jakože ty tréninky, já jsem některý viděl, byly fakt brutálně tvrdý. Prostě se na něm střídali 4 frajeři, olympionici slovenský v judu a v silovém trojboji a házeli s ním, aby byl na Carlose připravený a on furt stál a už nemohl a mlátili ho a že by to chtěl zase teď znova dělat, nevím, myslím si, že to můžou rozhodnout jenom velký peníze, je to na Attilovi, ale podle mě to asi není jako na programu teď, protože Carlos půjde na operaci. Attila si myslím, že teď si bude chtít užít úspěchu a já se osobně nevidím, že by tenhle zápas, pro mě osobně mi nedává moc smysl, ale já nejsem ten, co to rozhodne, no. Další vlastně, kdo byl na tom zápase a vyprovázel Attilu k ringu, tak byl Rytmus, se kterým už několik let spolupracujete, tak s tím, jak jste se seznámili? Já jsem když se kamarádil s klukama z Mafia Records a vlastně jsem chtěl hrozně udělat, je to tyjo, 5 let zpátky, udělat v Příbrami nějaký koncert, tak jsem udělali jsme s reklamní agenturou, kterou jsme kdysi s kolegou měli, udělali jeho koncert, tam jsme se nějak seznámili. A pak nějak už v té reklamce nechtěli tolik pokračovat v koncertech. Já jsem se seznámil s jednou slečnou, s kterou teď žiju, mám s ní dítě a říkali jsme si, koho bychom tak mohli udělat a tak dále, tak jednou nepadlo rozhodnutí Karla Gota, který mu jsem normálně pak z vole zavolal, on mi teda zavolal zpátky, byl neuvěřitelný příběh, přesvědčil jsem ho a přijel, my jsme ještě neměli ani firmu, pak jsme teda založili firmu, no a pak jsme teda si vzpomněli na Rytmuse a párkrát jsme ho udělali. Ale dneska spíš než o biznise je to kamarádství, včera jsme spolu 30 minut zrovna řešili zápas, mluví v tom dokumentu taky, takže je to takový spíš jako přítel, no, kamaráta. A líbil se mi vždycky ten jeho příběh, no, asi bych neuměl prodávat celebritu nebo její eventy, kdyby se mi to nelíbilo. Vždycky si vybírám i někoho, včera se mě někdo zeptal, proč nedělám nějakou skupinu, a byla to nějaká punkovo-rocková skupina, která určitě je úspěšná, ale já ji ani neznal. Já jsem říkal, protože to neznám a asi se mi to nelíbí, když to neznám. No. Takže je to těžký, protože se do toho musíte položit a jde to blbě, když toho člověka nemáte rád. No. Takže s Rytmusem to šlo, protože ho mám rád a myslím, že ten příběh je taky úžasný. Není to jenom o penězích, ale o tom, co vás baví. No jasně, tak ty peníze tam musí být, protože z něčeho musíte platit složenky, ale aby to mělo úspěch, tak si vybíráte zase ty osobnosti, ke kterým vzlížíte a který si myslíte, že vás můžou obohatit, protože pak můžete strhnout lidi, že obohatěj i je, že jo? Když vy budete vědět, že se vám to nelíbí nebo že už zpívá na nic a to, tak budete muset lhát lidem a dneska vlastně to promujete přes sítě hodně sám v novinách a bude, tak už nebudete ani tak sebejistý v těch vyjádřeních, když prostě tomu nebudete věřit vy. No, základ je tomu věřit.
A když se vrátíme úplně na ten váš začátek, tak vy jste začal, co jsem četl, v autosalonu, kde jste se vypracoval postupně, pak jste byl ve fotbalovém klubu Marela Příbram tehdy. Tam to probíhalo jak? Protože vy jste tam úplně začínal s marketingem, pak chvíli jste asi převzal celý klub, co jsem četl. No, původně jsem vlastně dodělal jsem průmyslovku Příbram, šel jsem na nějakou tu vyšší odbornou, která je podle mě úplně k ničemu, ale tak jako nevěděl jsem, co mám jít dělat. Oni tam zrovna ve stejné budově otvírali, tak jsem tam šel, tam jsem vydržel do 10. října, nebo do 6. pak jsem šel pryč, protože jsem potřeboval taky nějaký peníze na benzín, abych mohl jezdit za svojí tehdejší přítelkyní. Tak jsem šel řezat železo do jedné společnosti tam ve vedlejší vesnici, tak tam jsem řezal železo a prodával ho a topil v kotli dělníkům, když nebylo co dělat. Pak jsem šel do autosalonu, kde jsem byl na brigádách, tak tam jsem postupně se vypracoval na prodejce, vedoucího prodeje, až jsem teda měl tu nejvyšší funkci tam. Byla to taková korejská značka, nebudu teda jmenovat, asi nemůžete kvůli reklamám, ale klidně můžete, jo, tak byla to Kia Příbrami a myslím říct, že to bylo skvělý období, že jsme prodali za 3 roky snad 300 aut, takže mi to hrozně bavilo ty auta těm lidem prodávat a myslím, že mi to išlo. Jednou jsem snad vyhrál dokonce nejlepšího prodejce jeden rok, ale tehdy si tam poslal nějaký svoje ostřejší kluky Jarda Starka, že by chtěli koupit nějaký auto, takže jsme se nějak přesto seznámili a jednou mi zavolal, ať přijdu na kafe, tak jsem přišel na kafe a jsem hrál fotbal, ale mám astma a ani jsem neměl takový talent, takže jsem to dotáhl jenom do krajského přeboru na Rostu a pak jsem hrál za Višňovou okresní přebor. Tak jsem si začal dělat trenérské licence, C-čko, B-čko, pak UEFA na Karlově univerzitě a začal jsem trénovat děti. Chtěl jsem se k tomu fotbalu prostě ten sen si splnit, chtěl jsem se k němu nějak dostat. A vždycky jsem říkal, že se dostanu do ligy. Takže jsem začínal v okresním přeboru ve Višňový, to je ta vesnice, kde se točili Chalupáři, tam se to jmenuje Třešňová. No a takže jsem tam začal s dorostem, pak jsem šel na Spartak Příbram, kde jsem kdysi hrál, tam jsem dělal žáky 2 roky, a pak jsem dostal nabídku jít asistenta trenéra k mladším dorostu Marily, to těm bylo 17, těm bylo 21. Tam jsem rok a pak jsem dostal nabídku od Jardy, abych šel dělat marketingového ředitele, což byl začátek, že jsem obvolával, zlatý stránky jsem dostal, obvolával jsem, prosil jsem lidi, aby dali peníze do fotbalu. Byli jsme 4. v 2. lize hrozný a my jsme hned ten rok postoupili, pak to bylo myslím ještě jeden rok takhle a pak mi Jarda nabídl, abych se stal ředitelem klubu, jmenoval mě, ale asi za 4 nebo 6 dní letěl do Skotska, vrátil se a tam se nakazil prasečí chřipkou a upadnul do komatu nebo dali do umělého spánku, v kterém byl snad až 3 měsíce a to bylo strašný bezvládí v tom klubu, takže já jsem jako byl jako ředitel klubu a samozřejmě některé ty starší generace mě úplně nerespektovali, protože mi bylo 25, takže část zaměstnanců byla se mnou, část byla proti mně a bojovalo se o žití, byli jsme na sestu, peníze jsme neměli, takže já jsem scháněl peníze s těma mýma nejbližšíma pracovníkama, no a nakonec se pak Jarda probral, já jsem musel třeba vyhazovat trenéra poprvé v životě a tak dále a nespal jsem z toho, jsem se bál, jak mu to mám říct, jo, tak to prostě byly strašný začátky, no ale ustálo se to a pak jsme hráli předposlední kolo doma s Brnem a kdo vyhrál, zůstal v lize. My jsme poslali do 2. ligy Brno, 2. největší město, Jarda tam přijel tenkrát na vozíku, učil se chodit, zubnu asi 30 kg, my jsme to zachránili před očima, tak to byla jako hrozná satisfakce a vlastně pak v té další sezóně už ze mě udělal generálního ředitele a tak to bylo třeba ještě dalších 7-8 let. Celkově jsem tam strávil asi 10 let a pak jsem teda založil už souběžně s tím agenturu a pak to zase přešlo na tu agenturu. Co vás k tomu vedlo, založit tu agenturu, že jste se nedržel toho fotbalu? Vedlo mě k tomu to, že mě vždycky bavily tyhle ty marketingové věci, promo akce a tak dále a vlastně tenkrát jsem s Jitkou udělal toho Karla Gota. A najednou to byl hrozný jako relax. Ve fotbale furt čekáte, jestli o víkendu, i když seženete prachy a třeba i vyprodáte stadion, což se moc není, tak stejně ještě můžete prohrát, protože to už na trávníku nejste. A ani kdybyste tam byl, byste to nezachránil. A když uděláte koncert a nedostane ten umělec infarkt na pódium a nebo nevypnou elektriku, tak když je vyprodáno, máte to zajištěné, tak víte, že už jste vyhrál. Všichni na konci. A mě hrozně nabilo ten potlesk, že ty lidi mi děkovali a to, že prostě mi nenadávali ty fanoušci, ale najednou tam byli jiní lidi a byli mi vděční, protože pro ty fanoušky jsem byl docela takový jako, moc mě nebrali si myslím, že když se vyhrávalo, tak vyhrávali hráči a trenér, když se prohrávalo, tak jsem prohrával a mi přišlo. No a pak se to nějak vyvinulo i s politickou situací, protože já jsem byl zastupitelstvu Příbrami a jelikož jsem párkrát nehlasoval pro nějaký věci, tak se furt snižovaly peníze do fotbalu a
jednou už mě tak nasralo hrozně, že jsem říkal, mi jeden ze zastupitelů řekl, který mu nechci škodit, tak ho nebudu jmenovat, že kdybych tenkrát hlasoval pro rozpočet, že by se třeba peníze fotbalu nesebrali, protože se třeba sebralo fotbalu, přidalo se volejbol. A já jsem se třikrát na tom zastupitelstvu zeptal, proč to tak bylo. No, když mi po třetí ani neodpověděl, tak jsem řekl, že vím, že to je kvůli mě a tak dále, a tak jsem se vytočil, že jsem řekl, že k dnešnímu dni končím ve všech funkcích, představenstvu, v klubu, generální ředitel, ve všech, co tam mám, a že na to kašlu a že ráno dám panu Starkovi svoji rezignaci a že už nemůžou trestat fotbal za to, že já mám jiný politický názory. No tak jsem taky učinil, ráno jsem dal rezignaci a dneska prakticky na nějaký obchodně marketingový rovině ještě s Jardou spolupracujeme, trofnu si říct, že jsme přátelé, ale vrcholně už ten fotbal nedělám. No. A prostě stojím si za tím, že nemůžou trestat třeba mládež, protože ty peníze šly do mládeže za to, že já jsem viděl některé věci jinak. No. Mám je 34 let, jestli se nepletu. Ano, bohužel už to utíká. No, no to ne, já právě myslel, jako, že jste strašně mladý a už toho máte jako strašně moc za sebou. Taky opotřebovaný, no. Jako vést fotbalový klub, být, já nevím, na manažerský pozici někde v autosalonu, no. Že teď vlastně úspěšnou promo firmu na tyhle ty eventy. To mi přijde jako, že to už je jako docela dost věcí na tak nízký věk. No já není, tak zase víte, co u nás je strašně lidí, kteří nechtějí dřít, jo. Já někdy jsem v té agentuře už otravnej tím, že pořád říkám, vždycky mi to říká Jitka, protože vlastně s tou máme agenturu a i s tím, že spolu žijem, tak je to někdy složitý, že tu práci si prostě táhme domů. Kor v tyhle dny, kdy to fakt se spouštějí nový projekty a je to hektický. A vždycky mi pak říká, ty, když nedřeme, tak ty uznáváš jenom dřinu a tak dále. Ale je to samozřejmě pravda, protože dneska je strašně možností. Dneska, když jste zdravý, tím nechci říct, že by nezdraví lidi jako neměli mít své sny určitě, ale když jste zdravý, tak se nemáte na co vymlouvat. A když jste zdravý a dřete, tak vždycky máte velkou šanci, že v dnešní době dosáhnete úspěchu. Je hrozně možností. Můžete se dokázat prodat v tom virtuálním světě a tak dále. Ale musíte dřít. A strašně lidi nechce dřít, protože teď se mají lidi dobře se žije, docela jsou peníze. No a pak koukají na ty ostatní a hejtujou to. Ale kolik lidí dělá tolik jako my? My děláme prostě třeba 14 hodin. Třeba jdeme 3 dny, přijedu z práce ve 3 ráno, pak jsem nemocnej, dneska jsem nastydlej, že jo, prostě pořád něco člověku je, protože to tělo nestíhá odpočívat. Ale když takhle dřete, tak podle mě se k úspěchu propracujete. Není moc lidí, kteří by řekli, hele, já tady 5 let prostě dřu, jdu si za svým snem a mě to furt nejde. To jsem nikdy neslyšel, ale slyšel jsem spíš, no jo, no, tak ty to máš takhle, ty jsi měl štěstí, no. Samozřejmě, že musíte mít štěstí, ale prostě podle mě, tak jak se říká, dřina porazí talent, tak dřina přitáhne i to štěstí, no. A já si myslím prostě, že jsem dřel prostě i o těch víkendech, jsem chodil do toho autosalonu, abych prodal to auto, protože mu nechtěli prodat jinde o víkendu, vonil ke mně, udělal jsem kontakty, volal jsem jim, pak najednou měli firmu. Jednou přišel člověk do autosalonu a měl v ruce tenisovou raketu, špinavý kraťasy od Antuky a nikdo nechtěl obsluhovat moc. Byla sobota, myslím. No já jsem za ním šel, on tam hrál někde tenis nějakých podnikatelů a začal jsem mu ukazovat, kdy asi jí to zajímalo. Je to už hrozně dlouho, bylo to, když Kiasi přišel vlastně s tou 7letou zárukou poprvé na trh. No a tak já jsem mu to vysvětloval a tak dále. A on pak říkal, že by to možná chtěli koupit do firmy a bla, bla, bla. A že by chtěli víc. A já jsem říkal, řekněte mi, kdy na té firmě budete a tohle, budete tam v pátek příští týden. Jo, jo. V pátek jsem tam dojel, vzal jsem 1.6 CRDI Seeda, to byl revoluční motor tehdy v dieslu. Prostě výborně jezdil a nic nežral. Řekl jsem mu, tady máte klíče, nechte si to v pondělí přijdu. Jak se dostanete zpátky, o to vy se nestarajte. Dal jsem mu to auto. Zařídil jsem si odvoz zpátky, nadšený samozřejmě. Přišla poptávka na 40 Seedů. Mazda 3, Toyota Corolla a Kia Seed. Udělal si výběrku. Pak řekl, že chce Kia Seed a obeslal celou dealerskou síť. Tehdy to bylo asi 41 autosalonu. No a teď jako samozřejmě, kdo dá nejlepší cenu, no tak já mu pak volal, jsem mu říkal, prosím vás, ale já jsem byl ten, co tam jel, já jsem tam po víkendu, já chci mít last call, já chci prostě mít možnost poslední přihození, abych já vám mohl tam dát, předhodit tu nejlepší nabídku, vy to pro mě musíte udělat tak dále. On že ne, ale ukecal jsem ho, pak mi to dal a já jsem se nemohl na tu nejnižší cenu dostat, protože to už by bylo úplně za dumping. Tak jsem mu dal asi, já nevím, o 10 000 tu cenu vyšší nebo o kolik. A on mi zavolal a řekl mi, že vy jste se o mě tak postaral, blá, blá, a tak jste byl takový frér, já to koupu. A koupil 40 Seedů.
za 400 tisíc. Takže příbramské autosalon udělal 16 milionů nebo kolik za ty auta. Podle mě kupuje do dneška, pak mi říkali, že tam přikupuje dál samozřejmě servisy. Hmm. To byl životní kšeft. Nebudu vám říkat, jak už jsem měl výplatu ten měsíc a jak jsem išel na diskotéku po té výplatě tehdy. Ale proč to vyprávím? Že prostě kdybych to vzal tak, že jsem udělal jenom co musel, tak by to nikdy nekoupil. A takhle je to prostě i v těch funkcích. No. Kdybych prostě si nedělal ty licence a nešel si za tím fotbalem, takže samozřejmě já prostě prosazuju dřinu, protože já jsem zažil, že vždycky mi fungovala jenom dřina, no. Jak jsem člověk z vesnice, kde úplně pro mě ty lidi nejezdili a neříkali, nechceš k nám jít dělat ředitele, nebo nechceš jít dělat s Tysonem a s Jagrem. Člověk si to musí odpracovat a tak si myslím, že je to i v pořádku. Ta vaše práce promotéra, jak to začíná nějakým nápadem asi? Vy si vymyslíte, přesně, koho byste sem chtěl dostat, no, pak ho oslovíte asi přes nějaký zprostředkovatele nebo přes někoho, kdo ho zastupuje a pak se začne vyjednávat cena. Ano. Vlastně na začátku je vize. Já vždycky říkám v agentuře, že jsem vizionář, já mám tu vizi. Samozřejmě ne vždycky je ta vize dobrá, takže si řeknete, já třeba přijdu na poradu a řeknu, uděláme Sandru. Moje holka mi řekne, která je 8 let mladší, kdo to je. Tak musíte se nadechnout. Teď si říkáte, ty vole, já tady mám prostě jako nápady, ale ona neví, co to je dobrý, jak to spolknete. Zapnete iPhone, pustíte tam, jo, to znám, jo, fakt, jo, to je dobrý. Ty, ona zpívá Everlasting Love, a já, super, ty, tam má hity. Takže ty lidi, tak se řeknete, OK, Sandra, dobrý, ale ta mladší generace neví, kdo to je, musíte do těch trailerů dát ty písničky, dáte jiný holce na starosti, slečně, můžete, tenkrát to byla Lenka, můžete věc, kde za poslední 3 roky koncertovala, kolik stály stupenky a jak to bylo naplněné. Uděláte analýzu. A když dojdete k závěru, že to má šanci na úspěch, tak začnete schánit manažera. Nikdy vám neodpovědí ani za půl roku, někdy vám odpovědí za 14 dní. A nejhorší, než to prošťouchne, to mám strašný nervy. Nadávám, říkám, my chcem tady koupit za několik milionů korun, eventy, on ti nemůže zvednout telefon a tohle. Ale v momentě, kdy uděláte první deal, tak dneska mi odepíše o půlnoci ten manažer tý Sandry. Protože prostě těch lidí, kteří něco chtějí dělat, a já i chápu, je strašně moc, ale 90% z nich už jsem pak neozval, takže on to tak bral ledabile. A když to vefiltruje a zjistí, že s váma to udělal, navíc my si myslím, že jsme jí udělali exkluzivní show, dokonce nám poslala video, to máme na sociálních sítích, že ne, že Praha byla jedna z jejich nejlepších show za poslední roky, ale že byla úplně nejlepší, byla úplně odvařená po té show, takže si myslím, že to promo umíme dobře, že my je polejváme živou vodou, tyhle starší světové hvězdy. Tak potom už není problém spolupracovat dál a dneska ve finále Sandra by se sem chtěla vrátit, tam jenom řešíme, kdy bude ten správný čas a jaký to má být odstup. No. A to samý teď je s Bonnie Tyler, takže tam jsme čekali 6 měsíců, než jsme podepsali smlouvu. No. A čím je to jméno větší, tak tím je to kolikrát horší. No. Proč jste změnili lokaci? Předtím to byly koncerty asi primárně v Příbrami, teď už Praha, teď je to na ta Bonnie Tyler. Protože v Příbrami jsme to dělali tak, že jsme to dělali při práci, při té mojí práci a Příbram není trh, aby uživila ta uživí 1-2 koncerty za rok, protože dneska můžu říct, že kdybychom tam odsud nebyli, jakože žijeme u Dobříše v obořišti, ale pořád bereme Příbram jako svůj domov, tak bychom, kdybychom tam odsud nebyli, tak bychom tu Příbram nedělali, protože my děláme jenom proto, že vlastně vykoupíte 2 koncerty od Bonnie Tyler a víte, že musíte koupit 7 business letenek British Airways, musíte zajistit tohle, takže ono vás rozdělíte si ty náklady dvěma, když vezmete 2 koncerty. A jenom protože víme, že tam máme pár věrných partnerů, tak jim to jako dotlačíme. Jinak tam není ta kapacita úplně, aby nám ten koncert se vydělal, ale my ho tam dostaneme třeba na nulu do lehkého plusu a vyděláme na té Praze. Ale jinak bychom to asi nedělali, protože v té Praze je na to větší trh. Navíc v Praze můžeme dát dražší stupenky, prostě ty lidi tady víc peněz vydělávají, tak ty Příbramy trochu v tomhle směru nadržujeme, ale nebyl by tam ten trh udělat tam třeba ty akce 4x za rok, protože ty sponzory vám dají 10-20 tisíc korun a oni vám je nemůžou dát 5x za rok, oni vám to dají ze vztahu, dojdou tam, tak jim slušně poděkujete, ale nejsou tam úplně obrovské firmy, nebo až na pár výjimek, který by to prostě táhli. No. Co by se stalo třeba, kdyby nějaký ten umělec onemocnil chvíli předtím? Je to řešený určitě nějak smluvně, ale přesto může dal by náhradní termín. To by se stalo, ale samozřejmě máte ty náklady, že jo, musíte o to víc promo, musíte dát nějaký storno poplatek tý hale, někdy musíte zaplatit celou, že jo. Zažili jsme to taky s Karlem Gottem, udělali jsme první koncert a ten druhý dostal bohužel rakovinu předtím, když jsme měli vyprodaný Nymburk, no, tak je to prostě riziko podnikání, no.
to se nedá nic. Zrovna ten Karel Gott, já vím, že jsem jako z mýho pohledu, já jsem se snažil taky ho vlastně dotáhnout do jednoho pořadu a řešil jsem to s tou jeho manažerkou a bylo to strašně těžké a nakonec to ani nedopadlo. A vy jste říkal, že jste volal přímo jemu. Tak mě by zajímaly vaše přesvědčovací schopnosti, jak přesvědčit Karla Gotta vlastně, že kývne nikomu, koho nezná, asi předpokládám, neznal vás. Je to už dlouho, ale bylo to tenkrát, jsem si sehnal číslo, zavolal jsem mu, protože Jitka furt říkala to nějak, udělejme to, pane Mitrovský, a tohle a zkusíme spolu koncert. Bylo jí 20 nebo 21 a jsem viděl jako takovou tu naivitu, ale ten chtíč pracovat, tak jsem ji nechtěl zklamat. Tak jsem říkal, jednou jsem řekl na obědě, Příbrami, no tak já mu snad zavolám. No ale samozřejmě ona mě pořád byla zarputila a furt mě s tím otravovala, ale já jsem nechtěl před ní jako před holkou vypadat jako strap. Tak jsem si teda sehnal číslo, jednou jsem se odhodlal a Karlu Gottovi jsem zavolal. Byl naštěstí nedostupný, tak jsem si odfouknul a říkal jsem spoj, povinnost jsem splnil a mám to za sebou. No ale on Karel Gott, jsem pak seděl s Michalem Hammerschmidem v Kolkovně, řešili jsme GCF a on mi zavolal zpátky. Najednou se na displeji objevilo Karel Gott, jsem ho měl uložený, tak jsem říkal, to nebude vám, tak jsem to zvedl, prosím, Mitrovský. A tam se zval, dobrý den, vy jste mě volal, tady je Karel Gott. Tak mě stuhlo hrdlo, krk, že jo, najednou ty jsem říkal, jak jsem odešel to stolu. Dobrý den, mistře, já se hrozně omlouvám, že jsem vám volal takhle na rovinu, aby jsme chtěli váš koncert Příbrami a to. Jak by se to jmenovalo? A říkám, teď já neměl nic vymyšlený. A říkám, gala večer populární hudby. Jo, to nezní špatně, a kdo by tam tak byl a tohle a to. A já říkám, vy jste tam dlouho nebyl, ale jestli to je blbost, nezlobte se, jsem takhle zval. A on byl strašně milý, ne, v pohodě, probíral to se mnou. Asi 12-minutový rozhovor a co dělám a odkud teda jsem a tak dále. Takže pak řekl, dobře, dávám pokyn manažerce, tehdy to byla paní Lída Sekaninová a udělala se smlouva. No, udělala se smlouva a Karel Gott přijel a pamatuju si, jak jsem šel den předtím spát, jak jsem furt řešil ten fotbal, jak jsem tu nedával ten význam. A nevím, to na mě dolehlo. Jsem říkal, ty kráso, zítra přijde Karel Gott, co tam my budeme dělat, teď my jsme ten koncert nikdy nedělali. Ježíši Maria, máme prodanou halu, vejdou se vůbec ty lidi dovnitř. Jsem byl do té doby jako bezstarostný a furt jsem odbíjel ty jitky, dotazy a strachy. No a jsme tam pak stáli a přijel Karel Gott a byl to neuvěřitelný zážitek a tam se to hrozně zlomilo, že přišel v půlce vystoupení, jste spokojený, je všechno v pořádku, mám ještě něco zaspívat. Nadšený. No a tak jsme se pak dohodli na dalších spolupracích, takže jsme rychle zarožili SROčku a tak dále. Mm-hmm. A udělali jsme Nymburk, ten se vyprodal, byl v neděli, ale ve středu jsme se rozvěděli, že je vážně nemocný, tak se to rušilo, že jo. Vrátili jsme vstupný a museli jsme zaplatit dost nákladů. Tehdy jsme asi několik set tisíc byli mínus, tak jsme říkali, tyjo, tak firmu už máme, Karel je nemocný, vypadá to na dlouho, koncert asi znova ani neuděláme, co budeme dělat. Tak jsme šli za Luckou Bílou, za jejím manažerem, s tím jsme si dali kafe Ferpetu, nějak jsme se k němu dostali a on říkal, jo, můžu vám dát Most a Ostravu divadla. A jsme říkali, ty jo. A já, jo, tak to berem, to je jasný, podepiš to jít, jo. Tak jsme to udělali, že jsme vlastně měli, jeli jsme s Příbrami do Ostravy, tam jsme v Domě kultury udělali koncert a ještě v noci jsme jeli do Mostu, tam jsme se z toho nějak dostali a tam jsme udělali Most. Takže do pátku jsem byl v práci a sobota, neděle jsem dělal koncerty a pondělí jsem šel zase do práce. Pamatuju si, jak jsme v Mostu spolu roznášeli letáky na ten koncert. A vyprodali jsme a chytli jsme jako drive, že to půjde. Tak jsme nakoupili asi 6 nebo 8 bílých Vánocí. Bílý Vánoce, Lucie bílý. No a jeli jsme fakt města Budějovice a Liberec, Chomutov, Turné. Jenže jsme zase měli trochu smůlu, že Lucka Bílá tehdy zrušila ten koncert v té O2 aréně. To bylo ten rok, kdy měla zhánět průdušek nebo něčeho. Ale ty lidi nevěřili, že na ty naše koncerty přijde, protože to bylo po té O2 aréně. No a teď se jako báli. A teď si to i pletli, když ona to zrušila, ona tam nepřijde. Takže to byl strašný boj, no, nedopadlo to úplně nejlíp, ale pak jsme se dohodli na dalším turném pro Lucku Bílou, turné Hana, to už bylo mnohem lepší. Mezi tím jsme udělali Olympic, Rytmuse, Mike Spirit, Hanka Zagorová, Petra Janu a tak dále. A jsme jako došli k tomu, že bychom měli zkusit se posunout vejš a to byly ty zahraniční. Takže jsme začali Nazaret, Alphaville, Sandra, Bonnie Tyler,
No a pak k tomu novému formátu večeru Noc legendou, který to jsou takový naše jako prémiový eventy. No. A jak jste se dostali k těmhle sportovním hvězdám, jako je Mike Tyson, Tyson Fury? Já vím, že jste ještě někde říkal, že byl v plánu Mayweather, je to tak? No, no, tomu jsme vypověděli smlouvu. A z jakého to bylo důvodu? Protože nám tehdy jeden zprostředkovatel, s kterým jsme spolupracovali, nabídl Floyda. Nebylo to za špatný peníze, jak jsme říkali, jo, jo, to bylo po Mikeu Tysonovi, ale měli jsme do Las Vegas letět s ním natočit nějaký promo materiály. A já jsem takový byl skeptický, aby dodržel termín, a on už tu jednou byl a přilít pozdě a takový je nespolehlivý. A ne, ne, uvidíš, to bude dobrý. A on samozřejmě nám potom ten Floyd jednou posunul termín, a když ho posunul po druhý, tak jsem řekl vypovědět smlouvu, vrátit prachy a to. A vypověděl jsem to. A napadl mě Fury, protože mi přišel takový jako upřímný, obyčejný, a ten musím říct, že všechno splnil do puntíku. No. To asi teda podle toho, jak Floyda sleduju, tak si říkám, že to musel být strašný prachy za něj. Nebyly právě. No. Fakt ne, jo. Ne, nebyly to jako žádný extra velký prachy, protože on zas tu prodejní hodnotu moc velkou nemá. On určitě má hrozně peněz a je to skvělý sportovec, ale že by tu na něj chtělo přijít 5000 lidí, aby vyprávěl svůj příběh, to si nemyslím. To třeba Fury má silnější příběh a i Fury byl problém prodat. Prostě tyhle formáty těch večerů, ty se tu musíš zabydlet na tom trhu, my jsme vlastně první, kdo to dělá, a není to úplně jednoduchý, protože ono je něco jiného prodávat těm lidem, když jde bojovník bojovat, herec hrát, zpěvák zpívat nebo fotbalista kopat na bránu, ale dávat góly a hokejista jezdit po ledě, ale když najednou mu dáte kvádru, aby tam jenom seděl, tak ty lidi to nechápou. Že? My jsme dělali Mikea Tysona a nás se lidi ptali, jestli Mike bude bojovat, že už je starý, takže furt osvěta, furt jsme to vysvětlovali. A nás jako, mně se nejvíc líbí tyhle typy eventů, můžu se tam kreativně nejvíc vyřádit, takže jako na to tlačím, aby se to tu povedlo na tom trhu, a musím říct, že myslím, že snad event od eventu bude lepší a lepší. To je podle mě důležité říct, že vlastně tady se bavíme o sportovcích, ale vlastně nikdo tady z nich neprovozoval, nebo ne na vaše pozvání, neprovozoval ten sport, ale bylo tak. To právě tak, že povídali svůj příběh. Jak vás vůbec napadl tenhle koncept, že pozvete Mikea Tysona? Jasně, už je to vysloužilý sportovec, už asi byste ho neposadili nebo nepostavili do ringu, ale... No, teď jsem viděl nějaký video na Instagramu, a byl rychle. Já jsem to taky viděl. No, kdyby nás uvodil. Tak nás tady určitě, ale že vás prostě napadlo to, že ho posadíte v kvádru a bude vyprávět svůj příběh. Je to nějaký koncept, který už někdy existoval? Určitě existoval, vůbec netvrdím, že jsme ho vymysleli, ale já jsem tehdy byl v Karlových Varech na Mezinárodním filmovém festivalu a byl tam William Dafoe, myslím, že to je ten herec, co hrál toho zlýho zeleného blázna v tom Spider-Manovi, a bylo mi, a teď hral, jsem si všiml, že hrál i v Inside Man, spojenec, a byl jsem překvapený, že vlastně ta hvězda tam je, ale vy ani nevidíte, nemůžete se s ní vyfotit nic, všude ji teda vidíte na plakátech, ale když nemáte štěstí a nezamává na vás červeného koberce, tak jako by tam nebyl. A říkal jsem si, tyjo, to je škoda, a hrozně jsem vždycky toužil po Stallonem. Tak jsem říkal, jo, tak zkusíme, tak jsme začali honit Stalloneho, to bylo šílený, strašně podvodníků, zprostředkovatelů, každý chtěl jenom poslat prachy, a pak bys to nikdy neviděl. A jsem se jednou seznámil s člověkem, který řekl, že jeho kamarád dělá turné Mikea Tysona. Takže jsme se seznámili a já jsem se snažil toho Mikea dostat do Prahy. Což půl roku bylo vyjednávání, protože kdyby měl Mike přiletět jenom do Prahy, tak bychom to nikdy nezaplatili. Ale čekali jsme, jak bude mít jinou práci v Evropě, a on měl dva eventy, myslím, v Dánsku, nás a pak v Irsku. Takže se to dalo nějak mezi to a nakonec přijel, a tenhle ten koncept vlastně už Mike dělal buď večeře nebo takovýhle show. Já jsem večeře nechtěl, protože to navýší ještě tu cenu té stupenky, a tím, že je to tu nový, tak je to problém. A vlastně jako takový můj nápad byl, že se k tomu právě přidal ten Carlos Vémola. Pak jsem věděl, že mívá hudební hosta, tak jsem myslel Rytmuse, který přitahl i to slovenský publikum, nakonec i Attila, jo. No a začalo to fungovat, a teď pak to byl Tyson Fury a teď je to Jaromír Jágr. No, tak teď jsem rád, že vlastně ta jedna světová hvězda je taky naše, že tam teď bude Čech. K tomu se taky dostaneme, k té nově oznámené akci, ale vy jste zmínil toho Stalloneho, a to já jsem se dočetl, že vlastně jedna, dejme tomu, konkurenční agentura ho jsem chtěla dostat, chtěla jsem dostat i Jordana Belforda, prodávali se i lísky, a pak žádná ta akce reálně nebyla. A vím, že toho člověka, který to jako organizoval, řešila i nějak policie, takže očividně buď to asi není tak lehký, jako by to zorganizovat, a na druhou stranu... To no, byl podvod ze začátku, no. To byl hned věděl, že to je podvod, podvod, protože mě jako obrovského fanouška Stalloneho to hrozně zajímalo.
ale já jsem si najel na ty videa a samozřejmě jsem viděl levej profil, videa postahovaný z jiný agentury. Tam byly z agentury z Anglie, která s ním skutečně organizoval event, postahovaný jejich videa a oni je použili na promo. Tak jsem jim začal psát, že by jsem se chtěl s nima sejít, že jsem to taky chtěl organizovat a že bych jim mohl dohodnout partnery. A oni, že jo, ať pošlu nabídku. A nikdy se mnou nesešli. V ten moment jsem viděl, že to je levý, tak jsem i psal jako na Stallone web a tak dále, že to. A on Stallone skutečně pak dal na web, že vůbec jako neplánuje cestu do Prahy, že to je podvod. Ale ty lidi ty stupenky nakoupili. Dokonce i na, teď mi jeden člověk nabízel Jordana Belforda, kterýho jsem jako chtěl jako náhradu dostat, abych ho sem přivez. A mě, to je to, co jsme se bavili. Mě zas to až tak nezajímá, ten příběh, takže to asi dělat nebudem. Ale... A to mě, omlouvám se, že přerušuju, ale to mě hned napadlo, když jsme tady viděli vlastně ten rozhovor KO magazín, jo. Tak tam vlastně jste říkal, že chcete někoho, kdo má příběh. A zrovna Jordan Belfort má jako obrovský příběh, zná ho teda už jako poměrně dost lidí díky tomu filmu. Ale ten nás právě napad v oba dva jako první, že to by mohl být další host. A vy teda říkáte, že ten příběh vás moc nezajímá. Moc mě nezajímá. Není to z toho důvodu, že on je vlastně špatný člověk, když se to tak vezme? To mi ani tak nevadí, ale viděl jsem ten film, tak, že jo, Vlk z Wall Street, DiCaprio, to bych radši přijel z DiCaprio, ten ho hrál výborně, ale vy, aby na tenhle večer přišli lidi, musíte udělat člověka, který zaujme širší skupinu lidí. Sám jsem si to vyzkoušel, že Tyson Fury má skvělý příběh. U Mike'a Tysona bylo lepší jméno než produkt. Přijel unavený, nebyl úplně v kondici a tak dále. Tyson Fury tady zpíval, skákal, prostě s každým se fotil, ale neměl ještě takový jméno, ale měli ho rádi jenom lidi z bojových sportů a to je pro tenhle typ večera málo. A nemyslím si, že u Jordana Belforda to ten příběh bude zasahovat do větší skupiny lidí. Že prostě ho spoustu lidí zná, ale pořád je to málo. Prostě bojový sporty už jsou hrozně rozšířený a stejně byl problém toho Tysona Furyho vyprodat. A nejsem si jistý, že Jordan Belfort za ten honorář, který prostě přesahuje $100,000 za 3 hodiny, by byl prostě prodejný. A ani si nejsem jistý, že já bych ho osobně dokázal správně promovat, protože mi ten člověk zas tak neimponuje. Jako nevadí mi, ale neimponuje mi. No. Když mám promovat Jaromíra Jágra nebo Sylvestra Stallonaho, tak tam prostě Jaromíra Jágra mají rádi nejen fotbalisti, nejen lidi, co mají rádi Jordana Belforda, ale i hokejisti, herci, zpěváci, zpěvačky, holky, ženský, chlapi, děti, důchodci, tam, tak to je úplně jiný. Že? A nemyslím si, že se to dá říct o Jordanu Belfordovi. No. A nebo to vidím špatně třeba, to je taky možnost. Jak to bylo s prodejností těch lístků na tyhle dvě akce, co bylo Mike Tyson, Tyson Fury bylo vyprodáno? Mike Tyson šel celkem slušně na to, že to bylo poprvé, ale byla to práce, neprodávalo se to samo. Musel s tím pomoci Rytmus, Carlos, Attila, XFN, takže bylo dobrý, že jsme to takhle spojili a na tom eventu jsme vydělali. Pak byl event Tyson Fury, tam jsme prodělali. Nějak jsme to naplnili, nezrušili jsme to, protože to je podle mě prohra, ten event zrušit, když ho neumíš prodat, tak ho zrušíš. To si myslím, že je špatně, ale my jsme ho nezrušili, dotáhli jsme ho, měl tam asi 600 lidí, slušnou kulisu, byly to dobrý výstupy, videa, fotky, zápas století, stare down, ten viděl asi 200 000 lidí nebo 180 na YouTube, ale na tom jsme prodělali. Ale bohužel prostě i někdy ten prodělek člověka posune dál v budování té značky a musí se to tak brát. No. To je to, co jsme se bavili. Samozřejmě musí v tom být peníze, ale ne, vždy se to podaří. A ten mínus nesmí být na konci roku. No. To, že na jednom prostě z těch kolbišť je mínus, nevadí, když na těch ostatních je plus. No. Jak je to vlastně s placením těch akcí poměrově? Kolik jde vyloženě jako z vaší agentury a kolik jsou nějaký sponzoři, partneři? No tak nejdřív to musíte zaplatit sám, protože tu hvězdu musíte zaplatit ještě dřív, než přijede. Mm-hmm. Tyson Fury byl zaplacený třeba ještě dřív, než šli do prodeje lísky. Takže vy to zaplatíte a pak scháníte partnery a lísky. A samozřejmě pak vás všichni prosejí o lísky, ale vlastně vy jste mínus několik milionů korun na každý lístek za 1000, za 2, za 3. Umazává váš mínus, až jste na nula, pak začnete teprve vydělávat, když Bůh dá. Takže vždycky jim říkám, takže můžu přijít já potom k vám do lednice a ukousnout si kousek vašeho řízku, protože prostě ten je tvůj stejně jako náš je Fury, že jo, na ten večer. A začínáte v mínusu, musíte mít to cash flow, musíte to umět vyplatit, musíte hlídat cash flow, protože máte teď zaplacenou zálohu třeba na dva eventy Bonnie Tylera, než máte na každý prodáno pár set stupenek, tak to se ještě ani nevrátilo, že jo. A musíte jim to ale posílat dopředu, abyste byli seriózní, takže musíte točit cash flow a pak mít ty partnery a prodat to mezi ty lidi, no. K
kde nebude asi takový problém prodat ty lísky, tak je teďka nová akce, co chystáte s Jardou Jágrem. To už jsem koukal, že dneska už je prodáno polovina stupenek. Není prodaná, protože... To jsou rezervace? To tak ještě? Vypadá přesně tak, tam jsou rezervace, takže je prodáno... Když jsem se měl, tak bylo asi 240 stupenek prodáno za 24 hodin z těch 1300 a asi 450 bylo v rezervacích, takže když by se zaplatili ty rezervace, tak byste měl pravdu, bylo by, a z vašeho pohledu to tak vypadá, bylo by prodána polovina. Snad to problém nebude, ale já k tomu přistupu s pokorou. Nikdy neříkám, to je vyprodaný, vybavený, hotový finish. To prostě je to velká zodpovědnost i vůči tomu Jardovi, protože Jarda není člověk, který má tyhle eventy zapotřebí a nepotřebuje náš event k tomu, aby jeho kariéra byla lepší. Stejně jako my bychom to zvládli bez něj, ale beru to tak, že to není ani jako Jágr veden promo, ale Jágr Větrovský. A pro ně já jsem ten styčný důstojník toho, že mi věří, že mi dal tu důvěru, což řekl včera i na tiskovce, že aby tenhle event s někým udělal, takže to musí být jeho kamarád a musí ho respektovat a on respektovat mě. A o to víc cítím zodpovědnost, že když by se to nepovedlo, neprodalo, ta show by neměla kvalitu dosahující jeho jména, že bych já jeho zklamal jako jeho kamarád a ne, že bychom ho zklamali my jako agentura. Protože když zklamete cizího umělce a řekne, a už s tebou nic neudělám, tak jo, no, tak se nezblázníš, ale tady bychom prostě, bych ho zklamal a to bych hrozně nedal, protože vím, že on ty show fakt nedělá, jsou to první jeho show, nebylo to tak, že bych přišel, pož uděláme show, řekl, dobrý, dej mi prachy, podepíšu, tak to nebylo, museli jsme k tomu nějak dojít a proto jako chci, aby z toho byl šťastný a aby pak ty show jsme dělali třeba 5 let. No. A byl to jeho nápad nebo váš něco takového udělat? Jardu přived jeho kamarád Fanda Skuhra na Tysona Furyho. Tam mi řekl, čau, já jsem Jarda, čau, já jsem Petr, dobrý. A už jsem ho nechtěl otravovat, protože nejsem typ člověka, co by hned za ním skákal a měl jsem tam svoje starosti. Pak jsem byl z té show už tak unavený, že jsem šel nahoru na balkon. On tam přišel za mnou, říkal, ty to tu organizuješ, jo, jo, a teď se jako začal vyptávat. A kolik to stojí a jak to dopadlo finančně? A říkám, jo, prodělali jsme, no, ale tak musíš to dotáhnout do konce. Aha, co ještě děláš za akce? Alphaville a tohle, jo, a dobrý, jak tam to dopadlo, dobře, jo. No a tak jsme se dali do řeči. Dlouhá debata na poprvý a musím říct, že ho to fakt zajímalo hrozně, to organizování a tak dále. Pak mi dal čísla a mu říkám, ale to je jak s holkama, mi nezvedneš ani telefon zejtel, tak já jsem rád, že si přišel. Ne, ne, fakt mi zavolal. Jak jsem mu zavolal, on mi ho fakt zved. V té době jsme se sešli, pak jsme šli ještě s tím Fandou na Štvanici a začali jsme se o tom bavit a jsem mu říkal, aby jsme mohli taky zkusit takovou show a bylo vidět, že o tom přemýšlí, ale přesně přemýšlel o tom, že by to muselo mít tu úroveň a že když už do toho půjde, tak se na to musí cítit, protože on je člověk, který se fakt rozhoduje podle pocitu a prostě tím, že se kamarádíme a jsme spolu dost často, tak jsme k tomu nějakým způsobem došli a určitě to není jediná show tenhle rok. A to kamarád... Nebo takhle, nebude jenom v České republice ta show. To je zajímavá informace. A to kamarádství teda vzniklo až na základě toho, že jste se poznali na Tysonovi Furym? Přesně tak, protože do té doby jsem ho znal jenom z televize a jednou jsem chodil na základní školu na Dobříš, tak jsem jednou týden nechodil na obědy, protože jsem celý kapesný utratil za to, že jsem si koupil podepsaný plakát od jednoho spolužáka. Asi za 200 korun, to byly hrozný peníze tehdy. Já jsem si koupil Jardovou kartičku tenkrát, velký stánek nakladně, vždycky prodával nějaký chlápek hokejový kartičky a taky moje nejdražší kartička, kterou jsem měl, byla Jaromír Jágr, to stála 50 korun jedna. No, to je jinak za to byl normálně celý pakl, že jo? No, to já mám asi 50 jo, nebo 60 kartiček, já sbíral Jágra. A koukali jsme s tátou vždycky ráno na teletext, jestli udělal body, že jo, a to, takže... Tam byly žlutě označení vždycky ty český hráči. Přesně tak, asistence a všechno, takže Straka, Jágr a Schläger. Takže jsem mu hrozně fandil a pak jako jsem říkal, že by to mohlo být fakt super, takže jsme se začali bavit, kdo tam všechno bude, jak to bude a tím, že on je takový, že to dá na sociální sítě, sdílí to a to, tak si věřím, že to dobře dopadne a že ho nesklameme a že to bude začátek nějaký velký dlouhodobý spolupráce, protože tak, jak dneska psali ve Forbesu a citovali, co jsem řekl včera na tiskové konferenci, když jste promotér a chcete dělat tuhle práci, tak nemůžete mít lepší jméno v Čechách, než je Jaromír Jágr. Prostě takhle to je. To je jako, když chcete mít dobrý auto a koupíte si Rolls Royce, ještě tu nejdražší řadu, tak Mercedes je dobrý bavorák, tak je Rolls Royce, jejich motory lítaly v druhé světové válce, že jo? Takže to je nejvíc. A tady je nejvíc Jaromír Jágr, takže je to prostě velká výhra, možná to spousta lidí závidí, ale také je to velká zodpovědnost, no, kterou aktuálně dost cítím.
Já když jsem koukal na ty lísky, tak tam jsou ty nejdražší, které zahrnují i meet and greet. A ty při tom prodej už jsem viděl, že byly všechny pryč. Tak, je to, ano. Je to, že jsou rezervovaný? Teda... Ne, ty jsou vyprodaný. To je kategorie 68. Meet and greet zahrnou všechny lísky o 2,5 tisíce vejš. Nejdražší jsou za 4 na Tysona vyrobil, nejdražší za 7,5 a za, na Mike'a Tysona za 10 tisíc. Ale Jardy přání bylo, aby to bylo co nejlevnější. Proto jsme zvolili i kapacitu ve Foru Karlín, která je větší než Sasazu, protože Jarda je lidový, chce být lidem blíž a nechce lidí tahat prachy. Takže prostě nejdražší byla za 4. To jsou ty první řady, jak bude k tomu limitovaná postavička, Jaromír Jágr v dresu Noc s legendou a tak dále. A bude, že i vlastně tu fotku se jim vytiskne a podepíše. Když to ty o 2,5 vejš, tak ty mají fotku jenom, že my jim pošleme udělanou. Oni si jde na sociální sítě nebo si ji nechají vytisknout. Ale meet and greet je i o 2,5 vejš. A já jsem tehdy Jardovi říkal, no já bych dal i dražší stupenky, on nechtěl, tak jsem to respektoval, ale ne, že bych chtěl zadítávat prachy, ale že znám jeho hodnotu. A říkal jsem mu, uvidíš, ty nejdražší budou první pryč a dneska jsem mu volal, říkal jsem Jardo, včera večer už, ty za tu 4 jsou skoro všechny prodaný a mě chodí zprávy, že jo, všichni je chtějí samozřejmě, ale těch bylo jenom 120, no. No a já vím, že vždycky, když jsou takovýhle meet and greet jako světových hvězd, jako byl třeba Justin Bieber, když tady byl koncert v O2 aréně, takže to je takový to, jak prostě člověk přijde, fotka, další. Jo, jak to bude probíhat s tím Jardou, aby ty lidi třeba, co si to koupí, za tu 4 nebyli zklamaný? No, bude to trošku delší, ale ne extra o moc, protože oni prostě ty meet and greet, já byl se Sylvestrem Stallonem, s Arnoldem Schwarzeneggerem, ono to ani jinak nejde, jo, protože to by se tam strávil další 4 hodiny. Nejhorší meet and greet jsou vždycky s Martičkou Kubišovou, kterou zastupujeme, protože přijdou ti fanoušci a začnou říkat, já jsem vás potkala v roce 59 nebo 67 a vy jste měla tenkrát takovou bluzičku, na ní byly puntíky, ty byly modrý a takovou jste tam stála s tou kabelčičkou, no to bylo úžasný, teď ta Marta je vyčerpaná po tom koncertě a tak dále, nikomu neřekne ne a vy musíte být ten zlej, co to jako rychle, oni pak říkají, já se chci vyfotit a něco říkám a to. A vlastně vy jste hrazný hajzl v tu chvíli, ale vy zas musíte respektovat to umělce a Jarda určitě tomu meet and greet dá víc, ale nemyslím si to, že každý, s každým bude 5 minut, to prostě není reálný, tam to jinak dělat nejde. No. Já jsem byl s Arnoldem, se Sylvestrem 2x a prodej vám ruku, jak to jde a co, jak se ti líbila show, uděláme fotku a jde to dál, protože to prostě není ani jinak možný. No. Jak s ním probíhala vlastně domluva o té jeho odměně? Protože pro vás to muselo být taky zvláštní, když jste přátelé. Asi trošku jinýho, něco jiného než klasický biznes. No, řešila se přes manažera jeho, protože, a nebyl to žádný velký problém, protože tam Jarda upřednostňuje to, aby ty lidi dostali show před svým honorářem, takže bych se nebál říct, že skoro takový menší spoluorganizátor, že prostě tam máme spolu nějaký deal a není to jenom jako ty mi dáš tyhle prachy a přijdu a pak odejdu, takže je to náš pilotní projekt a jak jsem říkal, věřím, že ta spolupráce bude pokračovat, že se to dobře povede a nebojím se říct, že tyhle ty show mají přesah samozřejmě do Ameriky, do Kanady, do Ruska, protože v Rusku po něm pojmenovali 130 kluků za 3 roky, co tam byl jménem Jaromír. V Kanadě, v Americe, ve Vegas, všude potkávali, myslím si, že Pittsburgh, New York, i ty kanadské města, kde žijou hokejem, tam prostě Jaromír Jágr, že jsem letěl z Vegas, vedle mě seděl kluk z New Yorku, z Philadelphia byl. Říkal, že fandí New York Rangers, že number one, one and only, Jaromír Jágr, že to je prostě world star pro něj a že vždycky byla, že byl kapitán jejich a že tam zlomil nějaký rekordy a úplně, já když jsem mu ukázal na Instagramu, jestli zná Jágra, tak si vzal můj telefon pro mě Instagram, teď tam viděl všechny ty, tak já nemohl ani spát ani chvíli, ten jel furt, já jsem zase tak dobře nerozuměl, takže jsem mu říkal yes, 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 really, yes a on byl úplně nadšený, no. Tak když jste říkal, že vlastně plánujete s touhle show i do zahraničí, tak já jsem si hned představil třeba Slovensko nebo Německo, ale teď, jak jste řekl právě to Rusko, Ameriku, tak mi to dává ještě možná jako větší smysl kor z důvodu, že vy jste teďka to dával na Instagram, že na tuhle akci v České republice už hodně kupují lístky i cizinci z Německa, pravda, no, ze Slovenska. Ne Španělska. No. My příští týden máme tiskovou konferenci, to tady taky můžu říct, když to je spoždění. Na Slovensku a nejen, že tam jedna bude k filmu Attila Vek, ale druhá bude, že v Bratislavě bude o 4 dny ten event a s Jaromírem Jágrem, takže tam vstoupíme. Trochu je mi líto, že asi 50 Slováků si koupilo lístek a nepočkali, že si to tam nemohl hlásit, protože Jarda dal na Instagram
Petra Naděho jako pod toho, že jo, dozadu, aby mu zpíval. A i tak jsme psal, jestli má nějaký fanoušky na Slovensku. Ale on myslel tím, že se tam ohlásí za pár dní to show. Ale oni hned se čapli a začali kupovat, jsou tam lidi, co koupili z Michalovce. Třeba dvakrát. Z Michalovcí, z toho východního Slovenska. Takže možná se nějaký 68 lísky vrátí a budou k prodej. Třeba to bude, pak můžete udělat výměnu. Tak, takže bude vyprodáno tak, v Čechách. Takže nějak určitě si poradíme, ale bude i Slovensko a budou v té show strašně zajímaví hosti, ať už hudební nebo prostě hokejový a showbiznisový, a my samozřejmě teď je nemůžeme prozradit. To Jarda strašně chtěl na té tiskovce prozradit a já jsem to zakázal, protože jsem říkal, že vlastně mi potřebujeme, aby do června se o tom psalo, a v momentě, kdy přijdete na tiskovku a všechno vysypete, tak už nic. Tak ty novináři jdou a napíšou 14 dní před začátkem show v červnu, že ta show vlastně bude. Ale my potřebujeme, aby řekli, tenhle tam teď bude články, teď bude zpívat tady ta články. Takže to musíme živit takhle postupně a doufám, že to nebudeme muset živit moc dlouho. No. Takže zatím je v plánu jenom Slovensko? Zatím je v plánu 10.6. Forum Karlín a 14.6. Bratislava. Možná se to stane, ale v rámci pověrčivosti a pokory na to nespoléhám, že ta díra je tam kvůli tomu, že kdyby se to fakt vyprodalo a ty lidi byli prostě neurvalí a chtěli dál Jardu, tak se přidá jeden večer třeba. Jasně. Vy jste s Jardou velký kamarádi, byli jste spolu teď i ve Vegas, co jsme viděli na Instagramu. Hráli jste? Nehráli jsme vůbec. Já teda musím říct, že mě tam Jarda pozval přes agenturu, která to zajišťovala, takže jsem samozřejmě byl rád, že jsem ho tam mohl doprovodit, ale měl jsem strašný jetlag. Já jsem v životě to nezažil, nikdy jsem s tím neměl problém. A 9 hodin, vlastně jsem tam byl 3 noci a poslední noc, poslední den, když jsem se po poslední třetí noci cítil, tak nějak dobře jsem letěl domů. Jo. Takže když jsem se srovnal, jsem letěl domů. Takže Jarda nehrál ani jednou, já jsem taky nehrál, ale Instakala hrál, což je Jardy Sinovec, takový influencer. A tak ten hrál a podojel tam kasino asi o $300, takže byl nejlepší. Jak vznikly vůbec ty nápady na livestreamy na Instagramu? Dave vymyslel právě ten Instakala, který streamoval takhle, no a jsem to párkrát vyzkoušel a pak se párkrát připojil Jarda a líbilo se mu, že mu dávám dobrý otázky a že to tak nějak vedu ten rozhovor, protože se nechce sám sebe úplně natáčet, takže to tak z toho vzniklo, že jsme začali streamovat, ale musím říct, že nás tomu inspiroval Instakala. No. Co nějaký plány do budoucna? Vy jste naťuk to Rusko, Ameriku možná. Jako s Jardou myslíte? Nebo? S Jardou, klidně i nějaký jako světový akce bez Jardy. No tak my vlastně na příští rok máme dvakrát volný Tyler, máme tam dvakrát Jardu a ještě bychom rádi přibrali jedno obrovský světový jméno, o kterém teď jednáme, no, ale uvidíme, jak se to podaří dojednat, to by mělo být druhý polovině června. A ono vždycky takhle to naplánujeme, já to rád plánuju, aby jsme rok a půl dopředu věděli, co budeme dělat, ale ono se to pak vždycky okotí a najednou je toho dvakrát tolik, takže uvidíme, co ještě vlastně bude premiéra filmu Attila, pojedeme asi turné Noc s legendou s Attilou Vajgem na Slovensku, takže toho bude hodně, no, a máme tam ještě vlastně jednoho slovenského, tak ještě budeme mít jedno turné na Slovensku s jednou obrovskou ikonou, takže příští rok těch eventů budeme mít ještě víc, než jsme měli tenhle, no, tak uvidíme, jak to zvládneme kapacitně. A ten film půjde normálně do kin? No, my jsme podepsali smlouvu s Continentálem, který disponuje 96 kinema na Slovensku, tam to půjde a teď nás čeká jednání o českém trhu, protože původně to v plánu nebylo, ale Attila si teď udělal velký jméno na českém trhu a může se stát, že nějaký distributor o to bude mít zájem, takže možná, že se filmu dočkáte v Čechách. Určitě se ho dočkáte v O2 TV Sport, ten ho potom bude pouštět a určitě bude na DVD, kde bude rozšířenější verze, protože ten film bude mít třeba 90 až 100 minut, ale na to DVDčko to bude ještě další. My jsme potřebovali, aby ten film byl na 3 díly, že jo? Protože ten život je tak zajímavý, že teď je 60% filmu sestřihanýho, dostřihává se ten zbytek, ta současnost, ale tam jsou tak silný a zajímavý momenty, že třeba ty rodiče, ty jsou fantastický, tak my jsme potřebovali to udělat na seriál. No. To je to nejhorší, že vlastně vyhazujete prostě něco, co vám přijde dobrý. No. A inspiroval jsem se odkazmi, který mi říkal, že když stříhá One Man Show, že mají 3 pravidla. Že buď to musí být totálně vtipný, nebo to musí totálně vyvolat emoci, anebo to musí posouvat děj. A když se nemůžou rozhodnout, a nesplní to tyhle 3 pravidla, takže to vyhoděj. Takže tím se asi budeme řídit. No.
Já právě jsem chtěl narazit i na nějaký ty jména, co jste říkal, že jste byl vy sám na jejich show, typu Stallone, Schwarzenegger. Je možný, že nějaký takovýto přijedou? Přál bych si to, no, tak nebudu říkat, že bych si to nepřál a nebudu říkat, že na tom nepracujem, ale já vždycky, když už cítím, že už to skoro držím v ruce a pak řeknu, že to tak bude, tak se mi to vrátí, že se něco stane a nedopadne to. No. Tak určitě můj cíl je jednou udělat tyhle dvě jména, protože tak, jak jsem v úvodu říkal, že se mi to musí líbit, abych to promohal, tak tohle by se mi zrovna líbilo. No. S těma kontaktama, co mě vlastně hned napadlo, tak ve světě běží, že ta služba Omaze, myslím, že to je, jestli to znáte, jak vlastně člověk si může kupovat, že za, třeba za dolar si koupí prostě tiket jeden a oni z těch všech tiketů pak, nevím, prodá se jich, já nevím, 100 000 třeba, tak z toho oni vylosou jednoho člověka, který bude moct třeba strávit jeden den s Arnoldem Schwarzeneggerem. Fakt, jo. Tak je to prostě, jakože vlastně tobě se to vyplatí, nebo vám se to vyplatí, s tím, že vás to bude stát jenom dolar, ale oni jako reálně na tom jako vyvařejí mnohem víc, jo, protože se jich prodá strašně moc. No, ale mě nevylosují určitě, že jo. No tak čím víc tiketů koupíte, tak tím víc, no, tím víc. A víte, že kde na charitu? Většinou, jo, jasně, víte, že kde na charitu, to je důležitý. Aha. Věřím, že něco to stalo. A je tam Arnold na bíce, jo? Arnold tam byl jednou, určitě tam byl. A nebo tam bývá Lamborghini a takhle, prostě různé věci, jo. Že člověk vyhraje. To nevím, jestli bych chtěl. A vyhrál to dokonce, a vyhrál to jeden Čech. Vyhrál to jeden Čech? Jo, to Lambo vyhrál. No. A všechno to bylo jako zaplacení, že mu ho fakt sem přivezli, prostě kompletně z Ameriky. A ono dal Papežovi, ne? Nebo to byl jiný? Ne, To bylo Papežovo právě. Aha. To bylo to Papežovo Lambo podepsaný, on ho vyhrál a on prostě říkal, jako, že oni s ním dělali rozhovor, ještě než to dostal, on jako, že prostě mu volal, že to vyhrál, a on ze začátku si myslel, že to je nějaká prdel. A tak jakože tomu dává moc toho váhu. A pak jako když začal jako vlastně chodit jako nějaký poštou papíry a smlouvy a tohle, tak jako si začal uvědomovat, že to je asi fakt pravda. A on si koupil snad jenom jeden, že jo, ten ticket prostě. To Lambo? To nevím, jak to dopadlo, ono už je to docela dlouho ta kauza, ale vím, že reálně pak jako byla s ním reportáž někde v nějakém médiu a on jako, no už jsem prostě byl normálně v tom nevím, ve Vatikánu nebo kde to bylo to Lambo prostě a fakt mi ho ukázali prostě, že ho dostanu. A tak jako ono, tak já nevím, asi v garáži ho mít nebudu, jako to byl nějaký týpek z Jasnice, že jo, prostě. A už ho střelí. Asi ho střelí, no, to je jasný. To bude mít strašnou hodnotu to auto. No to bude, no. Ale je to pěkný koncept, jako že ty prachy jdou na charitu a vlastně. To jsem právě jako chtěl říct. Tak, no, mám koupit nějaký lísky, chcete říct. Ne, to ne, není to naše služba, ale jako napadlo mě to vlastně ve spojitosti, že něco takového třeba u nás udělat. Jakože prostě ať už třeba jako s našima celebritama, to by samozřejmě bylo asi jako trochu jako nižší úroveň než ty světové celebrity, ale jestli by třeba Jarda do něčeho takového šel. Myslím si, že po tady té akci, pokud bude povedená, proč ne? Jenže já zase mám takový pravidlo, že se snažím dělat ty služby, které. Nejen, že nám přinesou peníze, protože o těch to je, ale i nám jako budou jméno. A nevím úplně, jestli by nám tohle, když nad tím tak přemýšlím, jako budovalo jméno, že budeme dělat soutěž. My máme svůj nadační fond, ten se jmenuje VDN, splň si sen, a tam prostě jsme třeba vzali děti do Španělska, zajistili jsme setkání s Lucí Bílou, takový paní z domova důchodců, a tam ty emoce jsou, že jim jako dáme ty zážitky. Ale nemusí nikdo nic kupovat prostě, no. Uděláme každý rok kalendář, tam vybereme peníze charitativně a pak je, nechcem ty peníze nikam posílat, protože k tomu máme nedůvěru, ale dáváme ty zážitky, no, takže možná, že tam něco takového uděláme. To takhle s každým, s kým se bavíme z médií, tak říká, že skoro nebo asi nejvíc příjemný člověk ze show businessu je právě Lucie Bílá. No, Lucka je hodně příjemná. Za mě byl nejpříjemnější Karel Gott a Lucka určitě taky je hodně příjemná, slušná a vlastně musím říct, že jsme udělali 30 koncertů třeba jich a že vždycky jsme se prostě, i když se stalo něco mimořádného, tak jsme se vždycky dohodli a musím říct, že ona se k tomu vždycky postavila, no. Že prostě, když se něco někde nepovedlo a to, tak ona nebyla taková, jo, tady je smlouva, to mě nezajímá, měla takový ten lidský přístup a to je pravda, no, patří určitě k těm nejpříjemnějším, no. Zažil jste ještě u těchto hvězd, co zastupujete nebo sem přivezete nějaký zvláštní požadavky, co mívají třeba? Řeknu, Usain Bolt vždycky chtěl Chicken McNuggets na hotelu mít, aby si je mohl dát, tak něco takhle zvláštní. Sandra chtěla tramál, protože jí bolely hrozně záda příbrami. Tak jsem scháněl tramál, to bylo hodně zajímavý. 20 minut před koncertem, pak to teda dala super ten koncert. A jinak Mike Tyson chtěl vodu, oříšky, nic extra. Ten chtěl dvě plechovky piva, Tyson Fury. Zajímavý je to, že čím je větší český jméno. Český chtěl. No, dostal český, Plzeň myslím. Zajímavý je, že čím je to jméno větší, tak chce menší servis.
chce prostě menší catering. Asi by to bylo jiný u těch kapel, který vystupují v O2 Areně. Ale když jsem viděl kapely český někdy, na, nebudu je tady jmenovat, protože bych je dehonestoval, tak po, co chtěli za cateringy? Úplný kraviny. Jak dusej ty pořadatele prostě. Že takovýhle jídlo, nesmí být teplý, nesmí být studený, teď tam musí být tohle, tohle, tři flašky Tula Morky, hergo, tak jdou spíhat nebo se ožrat, prostě takový mi to přijde úplně, jo, jakože chápu, že asi Imagine Dragons a takovýhle kapely budou chtít, já nevím, Rammstein, asi speciální catering a tomu naprosto mají na to právo, ale my s těma umělcema, s těma, kterýma děláme, tak Sandra naprosto skromná, Alfa byl totálně skromný, Bonnie Tyler hrozně skromná, ještě snad víc než oni dva. A přitom to jsou lidi, kteří v 80kách vyprodávali arény po celý světě. Mike Tyson skromnej, Tyson Fury skromnej. Wardový skromnosti, to nemusím se bavit, ten podle mě nebude chtít do šatny nic, jenom vodu. Ten je úplně v pohodě. Takže na to máme docela štěstí a přemýšlím, nezažil jsem asi úplně žádný extra rytmus, ten chce ovoce a vodu, ten nepije vůbec alkohol, ten je hrozně sympatický na ten styl hudby, co dělá. Že prostě, a hrozně mu záleží, aby ty lidi dostali za to, co zaplatí tam. To mi je podobné je trochu jako byl Karel Gott, že strašný tlak na to, aby to vystoupení prostě to lidem splnilo. No. To jste podle mě překvapili strašně lidí s Jardou, když tady byla NHL, že všichni čekali, že tam bude, že vhodí to Bully a on byl vlastně na koncertě Sandry. No a přitom já jsem mu volal ještě ten den dopředu, on říkal, oni chtěli, abych tam šel, a jsem říkal, hele, mě to nevadí, ty jsi chtěl přijít, když nepřijdeš, já to chápu, to je naprosto v pohodě. A pak jsme si nějak už nevolali a pak najednou mi právě napsal Instakala, jsme tady, takže najednou se tam objevili a a zpětně musím říct, že jsem si pak přečetl ty vyjádření Jardy a myslím si, že to mělo jako svůj důvod, že Jarda umí hluboce přemýšlet a že ta myšlenka byla hluboká a správná, protože tam psali lidi, proč šel na Sandru, mohla to být rozloučka v NHL a tak dále. Tak za prvý si myslím, že jestli se má rozloučit se NHL, tak ho mají pozvat do Ameriky a tam se má rozloučit, až mu vyvěsejí dres, to za prvý. Ale za druhý to, co on se vyjádřil, že já ale nekončím kariéru a já chci být herec, ne divák. Já furt chci být na ledě, tak vlastně když hraje a dává góly, rozhoduje zápasy, proč by se loučil s kariérou, že jo, to je prostě zvláštní, takže se rozhodl, že chce jít na Sandru a to dělá Jágra Jágrem, že se to rozhodne podle svýho a je mu jedno, co si myslí ostatní a nakonec to všichni respektují, takže prostě chtěl jít na Sandru, tak šel a pak jsem mu řekl, jestli chci dát kytku, tak nejdřív říkal, že ne a pak říkal, že jo, proč bych ji nedal, já jí mám rád, tak jí dal kytku. Sandra měla obrovský zážitek, pak dávala na Facebook, její, který má 250 000 nebo 200 000, že jí dal prostě kytku legenda ledního hokeje Jaromír Jágr, že má strašnou radost. Takže to sdílel ten německý fanklub, že jo, teď následuje hrozně Němců, protože Sandra má hrozně fanklubu. Fakt jako obrovská sláva, když mi Sandra vyprávěla, že musela po Maria Magdalena, s kterou vyhrála v 21 hitparádách světa, hitparádu, v 21 zemích světa hitparádu, musela se odstěhovat z Německa, že nemohla koupit ani rohlík v krámu. Tak se odstěhovala na Ibizu, porodila dvojčata, pak 7 let nespíla, vrátila se k tomu. A byste viděli, co na ní přijelo Němců, jak byli schopni 2,5 hodiny čekat na podpis a to. Až jako fanatický fanoušci, no. A proto my se soustředíme i na tyhle typy umělců, protože ty mají svoje věrný publikum. Když dáte koncert pro mladý lidi, tak se vám tam poperou, pozvracej, udělají tam bordel prostě šílený, venku mají skovaný chlást. A to starší publikum nebo střední generace už takový uvědomělý. Jednak už mají peníze, takže vědí, za co je chtějí utratit. Už podnikají, mají postavení, nebo mají firmu, nebo mají dobrou pozici, někde jsou zaměstnaný a chovají se rozumně. A proto my moc neděláme akce pro mladý nebo pro kapely, který mají mladý publikum, protože tam je to hrozně nevyzpytatelné. Zkoušeli jsme to a nebyl to úplně náš šále kávy. Já myslím, že jsme probrali všechno. My strašně děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Já děkuju vám za pozvání. Bylo to příjemné. Bylo. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavých informací. Doufáme, že i vy, pokud jste nás ještě neklikli na odběr, tak klikněte, odbírejte nás, dívejte se na YouTube kanál nebo nás poslouchejte na Spotify, Apple Podcast a dalších platformách. Děkujeme. Díky. Čau. Mějte se hezky.